Dezi a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je to z World of Tanks a hrajem to za kamarádu v účet, protože já jsem si omylem svůj vymazal, takže to byl fail a jdeme hrát asi s trojkama, čtvorkama a dvojkama. Potom se vám ozve, keď už budeme začínat, takže strich! Takže jsme zpátky a za 24 sekund začínáme. Tady jak vidíte, krásné dělo. Podobné tomuto autu vedla, které je tak pixelovaté, že aj Lego by se s něho dalo postavit. What the fuck? 5, 4, 3, 2, 1. Vyrážíme. Tak jedeme. No a co? Uhněte, drobové. Tento tank je strašně dobrý a rychlý. Takže jdeme směrem k středu, by jsem povídal. Prosím, já musím je klučkovat. Klučkujeme. Jump. Tak není jump. Heta mi. Čistý, jasný, nic. Žádný cíl, oh my god. Ok, už pomáhám. Nevadí, jdeme z boku. Jde ti pomoct. Pojď, pěkně dozadu, pojď. Pojď. Jo, ještě jeden, pojď. Jo. Yes, ne. Pojď. Ne! Svině. Sakra, svině. To jsem posral, že jsem ho netrefil asi. Yes. Tak, jen tam je nějaký tančík. Zle jsem zamíril. Bum. Yes. Trošku lepší si najdeme. A šup, bum. Ne. Ne. Vyžrál mi ho. Debil. A čo toto co, já tě mám jakože zachraňovat. Oh shit. Fuck you. Ne. Jo. Ne. Vypadni, ne, mě ne. Shit. Wow, tak to jsem dal. A to jsem nedal. Prčíc. Ne, pojď. Zdraj, debil. Aaaa! Nám to nevadí, my máme tento tank znovu. No mě to připomíná něco známýho. Co? Závory jsou pro nicky. Ježíše Krista! Nepal po... Pozerajte! Kvůli tebe jsem zaparkoval do kameňa, ha? No však mám to na videu. Máš štěstí, že máš tak slabučké děličko. Tak sem já nepůjdem, já půjdem pečlivě sem. Za tento kámen. Aby se mnou nebylo hned ámen. Tak je tady nějaký oný tank. Pojď, vysuň se. Vysuň ho, srad na něho. Musím ho to vyžrat. Nevyžral jsem ho, nevadí. Cože? Tady toľko týchto tanků, oh shit, už po mě někdo palí. Hentých by se mohl tam zabít. A na nich chill idem. Hente není v dohledě. Pic, ne, uhel se. Pic, yes, ne, a ještě jeden. Pojď. Yes, vyžrali jsme ho. Další kill. Ne, to jsme zle nabili. Yes, další kill. Pojď. Ne. Sakra. Pup. Tak pojď. Ne. Ne, já chci ho to sundat. Sakra. Ale vidíte, že moje skilly jsou opravdu, ale opravdu husté. Jak pudink. Proč se tak? Au. Jo. Heta se schovávají, blbci. Jo. Prepáč, já se vás nechcel zarušit. Tady jsou blbečkové. Pic. Fuck you! Fuck you! Je zničený. Nemůžeme dál. Dostali to. Máme odsud. Vidíte, jak to lamím já. Na dálku? Pohodě. Na blízku? Může mít do kontejneru, vole. Vyhoďte mě! Jedna! Jedeme! Do toho! OK, a já jde včil moju... To je blbec. A toto je moje místečko. Tady se ukempím. Tak neukempím. Jde mu pomáhat. Keď někdo vystrčí vaše zadečky, tak ho sundám jako kráva. Vysun sa, ty debil! Blbečku, zasraný. O, můžem mu pomoct, ještě mu můžem pomoct. Nebuchaj do mě. Kámo, hej, radím ti. Toto dělo bys nechcel vyzkoušet. Kámo, nerob! Wow. No vylez. Kde je? Očividně je tady iba. Debil, nerob.
Jo. No, vylezte někdo. Letíš mi zrovna do strely. Sakra. Chceš to vyžrat? Chceš si okusit toto moje nové dílo? Tak zkus! Ne! Tak zkus si toto dělo, ha? Ne! Já to serem. No, já to tak posral. Nevadí. Jsem to posral. Pětkové tanky. Tak to skoro nic nepropálím. OK, propálím, ale málo. Já to serem. Koukajte, jak ho skinním. Boj sama. Tancuj! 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 Nemáte bohužel vodický průkaz, musím vám ho zabavit. Nemáte vodický průkaz? Nemáte? Nemáte? Tak jdete do vězenia. Pomoc! Vůbec? Co robíš? Až to do mě ještě najede. To je blbec. To je blbec. On na mě zautočil. On na mě zautočil, mami. No, a daj. Budeš mít ban. Budeš mít ban. Fuck you. Odrazila se. No tak díky moc, ty vole. Ještě mu jen co urobím. No, jdi tam dopredu. Blbec. Prosím, nech někoho zabije. Sotva jsme ho škrábli. Střela neprorazila. Zásah do černého. Tak do vysílačky, no a co? Pic. Do to byl. Uhni a já se chcem přidat. A já chcem někoho zabít. Do pči. No a co? Ty je už 62. A Himmelsdorf. Hitovky jak ze 60. roku. Kdo to byl? Fuck you bitches. Dáme blinker. Blinker. Nevím ani na co sem jdem, ale to je jedno. Oh shit. Hned tam jeden vychádza, tak nevychádza. OK, očividně ho sundali. 3, 2, 1, bum! A je po ně. Nepřátelské vozidlo zničeno. O, tak to jsem rád, pane. Ještě, že nejste úplný buzerát na kary, pane. Jo, a hned už dorazím. Ty ho vyfajujem. Pozor, však horíš, debil. Hned už mi jdu na pomoc. A čau, ty kamoši. Šíbe mu? OK, očividně ano. Zaměříme, nic tam nevidíme. Toto je to u mě obvyklé. Toto jsem neměl, kamaráde. No, shit. Jo, ještě, že tam je ta skala. Pojď. To mi nevadí. Dingaj si mě. Jo. Bum. Sakra, to dělo tak přestřeluje. Proč to dělo tak přestřeluje? Bude nejmenším. Buzerant. No konečně. Takže jsem tady rád, že můžu bojovat za tuto skvělou armádu a prežít až do konce, že kamarádi? Ne, já jsem to prezradil. Musím jít na pomoc. Jo, vyhrali jsme. A toto byla posledná bitva, takže keď se vám video líbilo, dajte like, keď ne, tak dislike, popřípadně odběr alebo koment. Vítězství, yes. Já s vámi loučím a čau.